Teďka jedem do toho, do Vítkovic a potom to vezmeme zpátky na Stodolní, to máme nejde. Mačkat. No, a mazat, mať. Zoologická zahrada a botanický park. No, ale záhoj. Co? Konzervatoř, ne? Kuňa. Kde chceš? Výborně, co jo? Výborně, tak. A já jsem si nazval USB. USB. To je jedno. Stejně to vidí. Vážení cestující, vítejte na palubě a užijte si jízdu pevnou. Dostojíme do blodeky. Prostě na Nejde si tě.